je základním pilířem moderního života. Najdeme ji v potravinách, které jíme, v domech, ve kterých bydlíme, v autech, kterými jezdíme. Ropa patří k nejdůležitějším komoditám na světě. Co by se ale stalo, kdyby veškerá ropa na světě z ničeho nic zmizela? Kvůli této závažné situaci byl vyhlášen mimořádný stav. Do New Yorku směřují transporty potravin. Statisíce lidí se stěhují jinam. Život v městech prý začíná být příliš nebezpečný. Co by se stalo s našimi městy? S naším jídlem? S naším způsobem života? Co by se stalo s námi? Právě dnes došla všude na světě ropa. Následky. Svět bez ropy. Ropa. 150 let ji dobýváme ze země. Toto levné palivo s celou řadou možných způsobů využití se zasloužilo o současnou podobu světa. V Kalifornii je ropné naleziště Kern River. Černé podzemní jezero obsahuje více než 500 miliardy barelů ropy. Jenom ono samo o sobě by dokázalo Ameriku pohánět 4 týdny. To všechno však během 1 minuty zmizí. A to samé se odehraje na celém světě. Od Saúdské Arábie přes Severní moře až po rozsáhlé ropné písky v kanadské Albertě. Ropa, která pohání naše auta, naše letadla i naše továrny. Veškerá ropa, která se nachází ještě pořád pod zemí, co nevidět, zmizí. Z hlubin podzemí přichází zlověstný signál. Něco se děje. Musím jít. Vytěžili jsme ze země více než 1 bilion barelů ropy. Teoreticky jí tam ještě zbývá zhruba stejné množství. Co se děje? Nevím. Včera jenom tato rafinérie zpracovala 300 tisíc barelů ropy. Najednou je však všechno pryč. Krize, kterou mnozí předpovídali do budoucnosti, je najednou tu. Důsledky budou katastrofální. Podoba našeho světa se od základu změní. Jeden den bez ropy. Původně se předpokládalo, že zbývá ještě 1 bilion barelů nevyužité ropy. Nyní však vědci potvrzují, že všechna ropa je pryč. Po celém světě, od Saúdské Arábie až po Aljašku, se ropa z podzemí ztratila. Ropné společnosti uvádějí, že v rafinériích by mělo být až 20 milionů barelů. Tyto společnosti tvrdí, že pokud se nám nepodaří najít další ropu, projeví se to silně nejen na dodávkách benzínu, ale i motorové nafty, maziv, asfaltu, dechtu a veškerých produktů, které se z ropy vyrábějí. Hlavní roli při přepravě ropy hrají tankéry. V tuto chvíli se jich po celém světě plaví tisíce. Převážejí miliony barelů ropy. Země, které ropu vyvážejí, jako třeba Rusko nebo Saúdská Arábie, lodě povolávají zpět. Pro Spojené státy je to obrovská rána. Ty dovážejí nejvíce ropy ze všech zemí na světě. Spojené státy sice denně vytěží přes 8 milionů barelů ropy, spotřebují však víc než 2x tolik. Americe z ničeho nic schází každý den 8 milionů barelů ropy. Máme zprávu o výskytu dlouhých front na čerpacích stanicích, na kterých se lidé snaží načerpat palivo do zásoby. Očekávejte 2 až 3 hodinové zpoždění.
Lidé mají možná poslední možnost natankovat plnou nádrž. V roce 1973, v době trvání ropného embarga, začaly v čerpacích stanicích po celé Americe v důsledku snížení dovozu ropy docházet pohonné hmoty. Zásoby více než stovky tisíc čerpacích stanic po celých Spojených státech se krátí. Stejná situace je na čerpacích stanicích na celém světě. Cena za poslední zbytky pohonných hmot prudce stoupá. Celá řada států má strategické zásoby ropy. Jen Spojené státy mají pro případ nouze uložených 725 milionů barelů. Aby vláda drahocenné zbytky ropy ochránila, uchyluje se k drastickým opatřením. Letadla, vlaky, lodě. To všechno pohánějí paliva, která se vyrábějí z ropy. Veškeré dopravní prostředky, kromě těch nejdůležitějších, končí svůj provoz. Vlaky přestávají jezdit. Letadla zůstávají na letištích. Pokud byste patřili ke 4 milionům lidí, kteří dnes někam měli letět, na místo určení byste se neměli jak dostat. To samé platí i pro statisíce tun zboží. Jak osobní, tak nákladní doprava je nedostupná. Ekonomické dopady přicházejí rychle. Nejistota, podobná panice následující po útocích 11. září, přinutila americkou vládu zastavit obchodování na burze. Akcie ropných společností, které měly hodnotu převyšující 2 biliony dolarů, jsou najednou bezcenné. Americký ropný průmysl zaměstnává více než 400 tisíc lidí. Jedete do Mexika? Jasně. Těm všem se pracovní místa rozplynula mezi prsty. Snaží se jakýmkoliv způsobem dostat domů. Pokud jde o budoucnost, panuje taková nejistota, že okamžitě končí svou činnost tisíce dalších výrobních závodů. Miliony lidí přicházejí o práci. Amerika potřebovala denně pro komerční i osobní spotřebu ekvivalent 10 supertankerů plných ropy. Jenom tato ocelárna denně spálila 1000 barelů. Teď však není žádná ropa, která by roztápěla vysoké pece, a už nejsou ani žádné suroviny, z nichž by se mohla vyrábět ocel. Bez oceli se nestaví nic nového a nevyrábějí se auta. A to neplatí jenom o oceli. Ropa je jedním z nejúčinnějších paliv s nejširším spektrem využití na naší planetě. Z odumřelých rostlin a živočichů, stlačovaných a zahřívaných po 100 miliony let, vznikl jakýsi planetární nektar, ze kterého se dá vyrobit cokoliv. Od zubní pasty až portinku, od polyesteru po nejrůznější plasty. Teď je to všechno pryč. Rozbíhá se rozsáhlá řetězová reakce. Jak se jmenujete? Potřebuji postel! Chybějící ropa, co nevidět, ochromí naše životy po všech stránkách. Naše nemocnice, naše potraviny, naši elektřinu. A tato krize teprve začíná.
5 dní bez ropy. Byl vyhlášen výjimečný stav. V centru Washingtonu a Los Angeles hlídkují jednotky Národní gardy. Přední činitelé Evropské unie ve Štrasburku posílají 100 milionů barelů ropy do Anglie. Burzy od Tokia až po New York zůstávají uzavřené. Nezaměstnanost překročila 30%. Od okamžiku, kdy došla ropa, uplynulo pouhých 5 dní. Na celém světě se nedaří uspokojovat základní potřeby. V návaznosti na vyčerpání zásob ropy došlo v celé Severní Americe k uzavření klíčových míst distribuce potravin. Jenom Kalifornie vypravovala denně do ostatních států 1300 kamionů s čerstvým ovocem a zeleninou. Kamiony vozily produkci do velkých distribučních center, odkud je další kamiony rozvážely do obchodu s potravinami. Teď však pro tyto kamiony není palivo, a tak se potraviny prostě nevozí nikam. Největší problém to představuje pro obrovská města, jako je New York. Uspokojení potravinových nároků jednoho obyvatele na rok byla v průměru potřebná zemědělská půda o rozloze zhruba jednoho hřiště na americký fotbal. Před krizí bylo pro obyvatele Severní Ameriky naprosto všední věcí jít si nakoupit do obchodu s potravinami. Nyní tyto obchody střeží ozbrojené hlídky. Zhruba 30% čerstvého ovoce a zeleniny obchodníci kvůli menším nedostatkům vyřazovali. Teď se ale prodává úplně všechno. Bezmála čtvrtina prodávaného zboží pocházela z ciziny. Tak tomu ovšem bylo před 5 dny. Teď se potraviny vytrácejí. Příliš mnoho hladových krků je i na samotných farmách. Dospělá kráva spotřebuje denně 45 kg krmiva. Prase 3,5 kg. Teď se sem však už žádné krmivo nevozí. Zvířatům hrozí smrt hlady. Náš křehký energetický systém se postupně hroutí. Oboru výroby elektrické energie dominuje uhlí. 40% celosvětové spotřeby elektrické energie kryjí elektrárny spalující uhlí. Tato elektrárna v Anglii spotřebovávala uhlí dovážené až ze Spojených států. Hlavním dopravcem byla železnice. Uhlí z jednoho vagónu by dokázalo zajistit elektrickou energii pro malé město na celý den. Dnes není ropa? A tak vlaky nejezdí. V Severní Americe začínají výpadky elektrického proudu. Z celých Spojených států je na tom ovšem nejhůř Florida. Ta je totiž ze všech států nejvíc závislá na elektřině vyráběné přímo spalováním ropy. Nemocnice ve velkých městech mají k dispozici záložní generátory pro případ nouze. Ty však pohání motorová nafta. V této nemocnici v Miami právě naplnili nádrž generátorů naposledy. Palivo jim zbývá už jen na 8 hodin. Svět se pod rouškou noci postupně mění. Zákony a pořádek už neplatí. Všude slídí rabující lidé. Jsou zoufalí. Neschánějí však jenom potraviny. Olej. Nafta. Dieselové motory je možné pohánět i potravinářským olejem.
A to jak novým, tak i použitým. Navíc jsou o 30% účinnější než motory benzínové. Auto spotřebuje na ujetí 100 km v průměru zhruba 7 litrů. Dokud bude potravinářského oleje dost, bude moci toto auto, stejně jako všechna ostatní vozidla s dieselovým motorem, jezdit dál. Bez ropy. Evropská unie převzala do svých rukou správu letišť a železničních spojů. V nejhůře postižených oblastech bude brzy zaveden přídělový systém distribuce paliva. Bílý dům varuje, že rezervy ropy ve Spojených státech klesly na pouhých 500 milionů barelů. Podle odborníků by se měly vyčerpat do konce roku. Už 30 dní je svět bez ropy. Vlády celého světa vyhlašují drastická opatření. Zajišťují se základní služby. Z nouzových zásob ropy, nafta pro železnice. Do elektráren se znovu dováží uhlí. Po celém světě se opět daří zajišťovat základní dodávky elektrické energie. V Severní Americe však distribuci elektřiny zajišťuje systém vzájemně nepropojených sítí. Ty si nemohou vzájemně předávat energii. Na Floridě, kde se energie vyrábí převážně přímo z ropy, se elektřina ještě stále vypíná. Osobní vlaky jezdí díky nouzovým zásobám paliva. Tentokrát však vozí do měst plných hladových lidí potraviny. Přeprava potravin ale zásoby ropy určené pro mimořádné případy dále zmenšuje. Spojeným státům už zbývá ropa jen na 11 měsíců. Automobily, které dosud byly symbolem Spojených států, se už možná ve stejném počtu jako dřív na silnicích nikdy neobjeví. V Americe jezdí na benzín více než 235 milionů automobilů. Představte si, že byste své auto 10 kilometrů tlačili. Tutéž práci odvede pouhý litr benzínu. Tato země však automobily potřebuje. Je doslova postavená s tím, že počítá s jejich službami. Polovina obyvatel Ameriky žije v předměstských čtvrtích. Převážná část toho, co skonzumujeme, se k nám dopravuje. Bez ropy tento pohodlný život na předměstích končí. Země, která stojí na fungující automobilové dopravě, zoufale hledá jiné řešení. Na středozápadě Ameriky sází 400 tisíc zemědělců novou plodinu. Na těchto polích, kdysi plných ovoce a zeleniny, teď rostou sojové boby. Z této plodiny se dá získávat olej a z něj zase palivo pro dieselové motory. Je tu ještě jedna možnost. Z kukuřice se dá vyrábět etanol, který představuje alternativní palivo pro vozy s benzínovým motorem. Pěstování kukuřice na výrobu paliva nyní slouží už 600 tisíc kilometrů čtverečních. Existuje praktický důkaz, že etanol se osvědčil. V Brazílii automobily nepřestaly jezdit, i když ropa už došla. Osobní i nákladní vozy tu jezdí na etanol vyráběný z cukrové třtiny. Severní Amerika je o několik desítek let pozadu. Je však pořád ještě naděje, že s ropou všechno nekončí. Po ulicích Spojených států už dnes jezdí tisíce elektromobilů. Na planetě bez ropy je to možná dobrá perspektiva. Než však tato budoucnost nastane, musí svět přežít
temnou, nebezpečnou zimu. 5 měsíců bez ropy. Bílý dům oznámil, že Washington převzal správu 3 klíčových automobilek. Zaměří se na výrobu nákladních automobilů na elektrický pohon, které budou zajišťovat distribuci potravin. Ministerstvo zemědělství oznámilo svůj smělý plán vysázet tuto zimu na Floridě, v Louisianě a na Havaji cukrovou třtinu, aby se urychlila produkce etanolu. Doprava potravin s farem do New Yorku, Filadelfie a Bostonu byla omezena jen na každý druhý den. Uplynulo 5 měsíců od chvíle, kdy zmizela podzemní ropa. Ve velkých městech po celé Americe jsou už potravinová distribuční centra uzavřená. Na nádražích stojí dlouhé fronty lidí. Čerstvé zemědělské produkty nahradilo sušené mléko a rýže. Města plná hladových obyvatel však trpí nedostatkem potravin. K dopravě potravin, uhlí, pro hasičské vozy a k zajištění dalších základních služeb se používá i nadále palivo z nouzových zásob. Téměř všechno ostatní se však zastavilo. Spojené státy ještě víc omezily spotřebu, aby poslední zásoby ropy vydržely co nejdéle. Pokud se však během několika měsíců neobjeví žádná účinná a velkorysá alternativní řešení, distribuce potravin skončí úplně. Zatímco potraviny se do měst dovážejí, vyvážení odpadků bylo zastaveno. Každý rok spotřebuje bezmála 6 000 aut odvážejících odpadky z New Yorku téměř 75 milionů litrů motorové nafty. V tomto novém světě je vyvážení odpadků přílišný luxus. I přes izolaci měst, narůstající hlad a blížící se zimu, je na tom Severní Amerika stále ještě výrazně lépe než většina jiných zemí. km odsud se odehrává ekonomická katastrofa. 90% příjmů Saudské Arábie zajišťoval prodej ropy. Nyní je ekonomika státu v troskách. Tady vidíte poslední potraviny dovážené do Japonska. Tato země uspokojovala 60% svých potravinových nároků právě dovozem. Obyvatelé jedné z nejvíc prosperujících zemí na světě začnou hladovět. Vzhledem k tomu, že jsou zásoby paliva tak zoufale malé, lidé nečekají, až přijde s řešením vláda. Dobrý. V garážích a sklepích lidé hledají způsoby, jak oživit své automobily. Amatérští chemici kombinují metanol, louh a další chemikálie získané z odpadků. Po domácku vyrobené biopalivo destilují. Je to sice nebezpečné, ale pokud uspějí, budou moci ti, kteří dokážou sehnat správné materiály, jezdit, aby v případě potřeby mohli opustit svá města. Tato improvizovaná řešení se ovšem dají uplatnit pouze u aut s dieselovým motorem. A ani jejich provoz nezajistí na dlouho.
Všechna snadněji dostupná alternativní paliva narážejí na vážné problémy. Po rozsáhlé mimořádné výsadbě sojových bobů je jejich sklizeň v Severní Americe ve srovnání s předešlým rokem dvojnásobná. Daří se vyrobit téměř 2 miliardy litrů bionafty. To je však pořád necelé 1% množství nafty spotřebované ročně v Severní Americe předtím, než došly zásoby podzemní ropy. Na další bionaftu bude nutné počkat až do další sklizně. Sezónní je také kukuřice, ze které se vyrábí etanol. Za posledních 5 měsíců se z kukuřice vyrobilo více paliva než kdykoliv předtím. Vlády států po celém světě ale stojí před těžkým rozhodnutím. Mají se plodiny příští rok použít na výrobu paliva nebo potravin? Problémem ale není pouze hlad. V nemocnicích docházejí zásoby důležitých prostředků, které se až dosud vyráběly z ropy. Každý rok je zapotřebí více než 15 miliard gumových rukavic. Léky, masti, chirurgické pláště, to všechno se vyrábí z ropy. Bez nich se infekce odolné vůči lékům šíří rychleji. I když se ve městech hroutí zdravotní péče, lidem se stále daří přežít. Teď je tu však další nebezpečí. V New Yorku dochází každý rok k závažným požárům elektrických transformátorů. Pokud k nim však dojde nyní, nebude to jen nepříjemnost, ale přímo katastrofa. Kvůli opuštěným autům se zásahové jednotky těžko dostávají na místo. A ještě horší je, že se blíží zima. Na celé severní polokouli se lidé musí rozhodnout. Buď budou trpět hladem v nebezpečných městech, nebo odejdou. Exodus pokračuje. V celé Americe lidé opouštějí města. Nouzově fungující veřejnou dopravou, pěšky, na saních, zkrátka jak to jenom jde, všichni odcházejí. Teploty klesají a města opouštějí statisíce lidí. New York, Chicago, Detroit. Lidé odcházejí. Po celé Evropě se lidé přesouvají do Španělska, Řecka, jižní Francie. Všude se objevují zoufalí přistěhovalci, kteří prchají před zimou. Ve městech, která opustili, stojí miliony aut. Opuštěná jsou dokonce i vozidla, která jezdila na potravinářský olej. Za studeného počasí olej tuhne a palivová potrubí a motory se ucpávají. Nejsou tu lidé, není tu palivo ani potraviny. Města na severu se mění na pusté ostrovy z betonu a skla, odříznuté od okolí sněhem. Někteří lidé v zoufalém odhodlání přežít se vracejí na sever. Nesou si sebou všechno, co dokázali pobrat. Trvanlivé potraviny, které jim umožní přežít mrazy. K jídlu však budou mít jen to, co si přinesli. Nebo co dokážou ulovit. Pokud má dospělý muž zimu přežít, bude potřebovat zhruba 210 tisíc kalorií. Blíží se dlouhá zima.
A to jak na venkově, tak ve městech. Jeden rok bez ropy. Vypukl hladomor horší než v polovině 80. let 20. století, kdy zemřel hlady milion lidí. Podle odborníků by ztráty v ropě mohly dosáhnout 20 milionů. Vláda oznámila, že zásoby ropy klesly pod hranici 250 milionů barelů. Dvě ze čtyř úložišť jsou prázdná. Už rok žije svět bez ropy. Jednotlivé země se ocitají ve stále větší izolaci. Přístavy na západním pobřeží Ameriky dříve prošlo za den více než 55 tisíc kontejnerů. To byly bezmála 2 miliony tun materiálů. Teď se v přístavech neděje nic. Situace je stejná na celém světě. Přístavy jsou mimo provoz, jak v Rusku, tak i v Japonsku. Mezinárodní obchod se prakticky zastavil. Auta na benzín, připomínající minulé časy, tu stojí nedoručená zákazníkům. Armády celého světa ztratily svou výkonnost. Ve Spojených státech bývalo ministerstvo obrany největším spotřebitelem pohonných hmot. Vydávalo za ně ročně téměř 180 miliard dolarů. Nyní tu stojí celé řady tanků a letadel zcela bez využití. Jejich provoz je prostě příliš nákladný. Vozidla pohotovostních služeb jezdí stále více na etanol, tedy na palivo vyráběné z rostlin. Jejich motory není třeba na nové palivo přestavovat. K přechodu na nové palivo stačí jednoduchá úprava. Jedeme! I když se etanol dá použít u vozidel záchranných služeb, pro zbytek světa řešením není. Vlády většiny zemí od používání etanolu upustily. Spojené státy se rozhodly použít k výrobě paliva rekordních 40% své produkce kukuřice. To však poptávku neuspokojilo ani v nejmenším. A znamená to spotřebu kukuřice na úkor hladovějících obyvatel. Etanol všechna americká auta na silnice nevrátí. Nižší počet automobilů na cestách je však pro někoho přímo požehnáním. Dříve přicházely každý rok na dálnicích o život 100 miliony zvířat, losy, srnčí zvěř, žáby. Pro celou řadu živočišných druhů letos začíná populační exploze. Chovná zvířata ovšem takové štěstí nemají. Když došla ropa, přestalo se do farem vozit krmivo. Nyní jsou farmy zcela opuštěné. 100 miliony krav, prasat a kuřat uhynuli. Na venkově se rýsuje budoucnost, která čím dál tím víc připomíná dávnější minulost. Důsledkem kolapsu farem jsou dramatické změny v jídelníčku celé řady zemí. Jíme to, co vypěstujeme. Na celém světě se stále víc produkuje pro místní spotřebu. Rozmáhají se městské farmy. Rodiny v okrajových čtvrtích pěstují, co se dá. Miami zničil hurikán páté kategorie. O život možná přišly tisíce lidí. Když postihl New Orleans v roce 2005 hurikán Katrina, trvalo odstranění škod celé roky. V Miami však na odstranění škod scházejí pohonné hmoty. To ale není jediný problém, se kterým zápasí velká města. Ameriku i nadále sužuje epidemie chřipky. Los Angeles, Miami, Houston.
Vznikají karanténní zóny. Podle středisek pro kontrolu nemocí může celkový počet obětí vystoupat až na 200 tisíc. Dostat se do nemocnic je nyní těžší a přitom je lidé potřebují víc než kdykoliv předtím. Ty, kteří si schovávali právě pro případ nouze benzín, čeká šok. Zásoba drahocenného benzínu je k ničemu. Benzín při dlouhém skladování oxiduje, až nakonec dojde k jeho degradaci. Palivo se po roce zkazilo. Co je? Musíme utíkat. Svět, jehož státy bývaly tak těsně propojené, se rozpadá. Deset let bez ropy. Cena za litium, které je potřeba do tisíců elektrických baterií, znovu prudce stoupla. Až o 300%. Abdikace saúdské královské rodiny. Nepokoje přistěhovalců ve Španělsku. Stav nouze v New Yorku, vyvolaný potravinovou krizí. Stěhování národů, jaké svět ještě neviděl. Světové zásoby ropy zmizely před 10 lety. Teď se mění situace dokonce i ve vesmíru. Ropa, s jejíž pomocí se kdysi rakety vysílaly na oběžnou dráhu, je nyní příliš vzácná. Téměř 200 satelitů, které kdysi tvořily páteř našich mezinárodních telekomunikačních systémů, marně čeká na náhradu. Ve světě bez ropy však vyřazená elektronika slouží jako zdroj surovin. Dívej, tati, co jsem našla. Podívej, mobil. Věci, které dřív někdo klidně zahodil, mají nyní obrovskou hodnotu. Tuna použitých mobilních telefonů obsahuje více než 275 gramů zlata, téměř 135 kg mědi a více než 2,5 kg stříbra. To jsou důležité materiály ve světě, ve kterém se obchod zastavil. Tati, já myslím, že v tom je zlato. No jo. A neplatí to pouze pro elektroniku. Několik set let trvá, než se rozloží plasty. Láhve a nádoby, které lidé kdysi odhodili, se znovu hledají a používají. Lidé recyklují jako nikdy předtím. Jak v malém, tak ve velkém. Lodě se dají recyklovat z 90%. Většinu materiálu tvoří ocel. Ta je levnou surovinou pro stavební účely. Lidé takto rozebírají kontejnerové lodě. Ne všechny lodě se však takto likvidují. Stovky plavidel nyní pohání bionafta. Tato loď veze do Severní Ameriky první zásilku litia. Litium pochází z Bolivie, kde se po tunách těží z vyschlých solných jezer. Tento křehký a lehký kov tvoří hlavní složku nejvýkonnějších elektrických baterií. A svět po alternativních zdrojích přímo hladový. Bolivijský průmysl vzkvétá. Na planetě bez ropy se stává Bolivie velmocí, jakousi Saúdskou Arábií nového světa. Na obnovení světového obchodu prozatím produkce biopaliva nestačí. Vědci ovšem usilovně rozvíjejí další alternativu. Olej se dá získat z řas, které z jednoho kilometru čtverečního dokážou vyprodukovat víc než 7000krát víc energie než jiné zdroje biopaliva. Navíc je to 100% obnovitelný zdroj, jehož nároky na hnojivo jsou minimální.
10 let po vyčerpání zásob ropy se používá 38 miliard litrů biopaliva vyrobeného z řas. Prozatím však ještě není tohoto biopaliva dostatek na to, abychom mohli začít létat. Komerční lety, jak nákladní, tak i osobní, jsou stále příliš drahé. Tímto letištěm kdysi každoročně procházelo 34 milionů cestujících. Potřebné zásoby se do nemocnic na celém světě dopravují jinak. Po silnicích znovu jezdí snad 2 miliony kamionů. Dovážejí zásoby do nemocnic. Rukavice, stříkačky a infuzní soupravy, všechno vyrobené ze zemního plynu. Nemocnice jsou nyní čistší a bezpečnější. Pro města je to důležitý krok vpřed. Současný způsob bydlení prošel revolučními změnami. Lidstvo utrpělo těžké ztráty. Došlo k narušení komunit. Rodiny přišly o své milované členy. Odborníci upozorňují na klesající zásoby zemního plynu. Zároveň se hovoří o tom, že rychle spotřebováváme globální zásoby uhlí. Lepší? Ano. Po 10 letech bez ropy se svět ještě stále snaží najít novou rovnováhu. Absence ropy bude i nadále měnit tvář planety. Pokračují násilnosti, neboť Čína v rámci získávání litia překračuje hranice s Tibetem. Odhadem až 400 tisíc tun. Podle každoročního sčítání lidu je největším městem i nadále Los Angeles se zhruba 20 miliony obyvatel. První let stroje poháněného výhradně biopalivem. Společnost má podle svého vyjádření v plánu 6 zaoceánských letů za rok. Od okamžiku, kdy se světové zásoby ropy vytratily, uplynulo už 40 let. Nebe nad tímto novým světem je o poznání čistší. Už 40 let nelétají letadla. Vozidla s benzínovými motory definitivně zmizela. Továrny, ve kterých se kdysi topilo ropou, jsou dávno uzavřené. Jenom v Kanadě, Spojených státech a v Mexiku ubyly ročně 3,1 miliardy tun jedovatých zplodin. V Severní Americe se lidé vrátili do některých velkých severních měst. Troskám budov a spustlým silnicím dali novou podobu. Z opuštěných obytných prostor vytvořili skleníky. Průmyslová velmoc se znovu proměnila v zemědělskou společnost. Na parkovištích a v parcích je opět živo. Nyní se tu obdělává půda. Z newyorského Central Parku je nyní obrovská farma o rozloze 3,25 km². Pomáhá živit ty, kdo se do města vrátili. Toto město se živí tím, co si vypěstuje. Dovážení velkého množství potravin do předměstských čtvrtí dávno skončilo. Obchody jsou opuštěné a zapomenuté. Benzín je definitivně pryč. Zásobníky ropy jsou prázdné. Po silnicích jezdí několik automobilů, ty se však od těch dřívějších podstatně liší. Dříve automobily vážily v průměru 1800 kg, nové typy jsou o poznání lehčí. Pohání je elektřina. Jejich karoserie nejsou vyrobeny z kovu, ale z lehčích materiálů, jako jsou například uhlíkové kompozity. Thank you.
Tyto vozy jsou však drahé. Zásoby litia, které pohání jejich baterie, jsou stále omezené. Aby se obrovské množství kontejnerových lodí a kamionů dalo opět do pohybu, přiklonil se svět k biopalivu vyrobenému z řas. V Severní Americe vyrostly obrovské bioreaktory. Veškeré palivo, které Spojené státy potřebují, produkuje 39 000 km čtverečních řas. Po zpracování se řasy přečerpávají potrubím, kterým kdysi po naší planetě protékala ropa. Dopravní prostředky postupně přecházejí na elektrický pohon. Elektrické vlaky spojují lidi na celé planetě. Podél železničních tratí vyrůstají velká města. Jiná města lidé opouštějí. Ropa kdysi podnítila obrovský celosvětový rozmach. Díky ní se za pouhých 150 let počet obyvatel naší planety zdvojnásobil a potom ztrojnásobil. Díky ropě vzrostla produkce potravin a rozkvetl světový obchod. Bez ropy se svět od základu změnil. Naše města, obloha nad námi i naše silnice teď vypadají úplně jinak. Jedna jediná změna. A změnilo se úplně všechno.